Ahoj, hej. Pojď za mnou, pojď. Oni mají sešlost. Kocourku, pojď. I Nike někde, ano, pojď. Catnip, zasedací meeting. A oni to podle mě tak chápou reálně. Jako cože je meeting tady, kočičí? No jako my se tady nastavíme prostě takhle. Sedneme si tady obě dvě na koberec a oni vždycky přijdou. Čekaj, Ariel, že jo, minule tady byla sama, jenom ona, tak ona mega přišla za náma sam sednou. Kamo, mně přijde, že oni hlavně úplně mega ví, kdy se něco fotí a kdy se jo, něco to točí. Mega ví, no. Protože kamo, já přísahám bohu, že od té doby, co mám Ariel, tak vždycky, když něco točím, tak ona dojde a lehne si přímo před tu kameru a prostě se tam nakrucuje. Já jsem jednou, kamo, když ještě, on škrapká, panebože, to tam zrovna nejde vidět, ale on se úplně tam za to zavěsil. It was so cute. To jste se mě mega ptali, že jako kde byly kočky, tak byly na hlídání, protože Uršulka šla na kastraci a teď je vykastrovaná. Takže během toho, co byla na kastraci, co se kastrovala a hojila, tak byla u rodičů, aby na ní tady Miss Ariel neutočila a už na ní neutočí. Každopádně od té doby se teďka Uršulka vykastrovaná, tak po ní jako občas tak jako jde, ale spíš si myslím, že jako protože to je nějaká jiná kočka a ne protože to Uršulka. Víš, že jako... Mi přijde, že si ho očuchala, už mi necítí ty pachy. No, o tobě se bavíme. No. No? No. Ona úplně ví. Jo. Ten její výraz, ten kámo. Dívej, ty mi dává úplně side eye. Dívej na ňu. Pane bože! Dobré, tak hej. Nečo, chlap, já jsem se poslala, no. Promiň. Hey, kámo. Yo, you got me so scared, cause like I heard the steps, but I thought it was a cat coming. Yeah, me too. And then boom, a person, like I was, yo, that shit was so scary. No, každopádně, ahoj všichni. Čau. Vítejte u nové epizody podcastu Catnip. Catnip. Catnip číslo 2. Duo. Počkej, jak to bylo? Zwei. Tu. How do you say? Mercedes za... Bylo to Mercedes? Za 1, 2... Novej Benz. Novej Benz. Za 37. Ale Mercedes má stejně slabik, pardon. Takže o čem bude dnešní epizodka? To řekni ty mě. No, já jsem slyšela, že o stěhování a ubydlení. Ano, to je dost možné. Kolika bytech si bydlela? Oh, hima. No, v 6. A teď, počítáme i rodiče, nebo? Ano. OK. V 6. OK. A ten jeden je ten rodinný a těch 5 těch mojich. Which is crazy. Já budu počítat jeden panelák, protože já nechci počítat jakoby to, že jsme v jednom paneláku bydleli ve třech bytech, protože to je fakt... No jakoby, to jakoby počítej. To znamená 5 s mámou. Tak protože jsem z rozvedený rodiny, že jo? To tak je prostě, se furt stěhuješ jak šulin. Proto já jsem tak zvyklá na to. A potom jsem bydlela v Praze v jednom a v Brně, a takže to je všechno. Takže jenom... Takže sedmi. Sedm. Takže on jeden víc než ty, ale... To je crazy, protože to je úplně naopak, že já jsem jakoby vždycky s rodinou bydlela v tom jednom bytě, protože moje máma si ten byt koupila, když jí bylo 20 něco, 20. No, to můžeme snít, vole. A v tom bytě jsme jako letech. Doteď, no. Hej. Ale tak ona si to nekoupila sama, ona jí to koupili no, rodiče, že jo. No, tak to jako jo, ale já spíš myslím to, jak to je, vole, a ne tady no, jako, hlavně ona má ještě, to je družstevní byt, že na to dostala prostě, jako, nebo že to nějak prostě, chápeš, ti družstevníci to mají nějaké levné. Ona mi to nějak vysvětlovala, že jo, prostě jo, jako jo. By to koupila z nějakých úplně pár tisíc, jakože ten byt. Jo, to bylo takové. No, na sobě Ameri. No, v kolika jsi se odstěhovala sama? Poprvé? Já jsem se odstěhovala jako první do Lighthouse. Kámo, tak to je podle mě jako original experience. Není. Kdo ještě se odstěhoval jako... Ne, ale jakože poprvé, jako jejich první stěhování outside of family home. Tady až. Hej, vy jste se prostě odstěhovali ano, do reality show. Ano, úplně stejně. A potom jsem se přestěhovala, tady až by řekl, že k němu domů. Oh. No, ale přestěhovala jsem se jako úplně první byt, kde jsem bydlela. Jakože sama. No. O sobě prostě. Sice jsem neměla nikdy nájemní smlouvu, protože to byl byt rodičů mojí kamošky. Protože jakoby, kdo by mi pronajal byt? Mě bylo 18 let, já jsem neměla žádný proof of income, prostě nikdo, já jsem neměla jak dokázat, že si vydělám na ten nájem. Takže já jsem jakoby... By si zamávala tím šekem. Jo, jo, a já. Že dívejte, to je můj proof of income. Já dneska chci se bavit o dementních sousedech, protože jako já jsem v každém bytě, vlastně v tom prvním to bylo v pohodě a od té doby to bylo na tak jsem prostě si myslela už,
že to jako musí být mnou, chápeš? A ještě vždycky, když jsem si stěžovala někomu, třeba na stories, a ti lidi klasicky jako prostě being haters, tak byli jako, a nenapadlo ti jako někdy, že ten problém si ty a ne oni? Já si v 9 večer povídám s kamarádkou v obýváku, normální hlasitostí, a ty na mě začneš klepat na stěnu, ale come on, they did that so many times. My jsme jim reálně říkali, vole, jak to bylo, hipster vegani, nebo tak něco, jo? Bo to byl takový couple, jo, jasně, ne hipster vegani, zasraní vegani. Doslova jsem jim říkala zasraní vegani, protože oni prostě, a jako nothing against vegans, ale oni vypadali úplně jak stereotypičtí hipster, prostě vole vegani, prostě ten chlap tam bydlel, takový vysoký, zrzavý týpek, co nosil takovou tu čepici, co je do půlky té hlavy prostě, kámo, a takový ty vole kožený baťohy, ale takový ty jako od českých návrhářů, víš, takový ty jakože prostě, víš, jakože jo. Úplně takový ten vegan stereotype. Jo. Jakože reálně pokaždé, když jsem se tam jenom povídala, vole, kámo, the way, že jsi tam bydlela možná jeden večer, že jsem se tam nastěhovala, rodiče mi tam převezli věci a měla jsem jakoby kolaudačku, nebo já nevím už, jak to bylo, ale prostě byly u mě na bytě LR lidi. Prostě LR lidi a jako kámo, LR lidi vážně nejsou nějací jako party animals. To jsou prostě to jakoby jsou lidi, moje. Co se baví o... Moetu. Ano, pije se tam šampáňo moet a povídá se o tom, jaký bude seminář v pondělí, chápeš? Takže my jsme tam byli takhle prostě třeba v 9 lidech a pak jsme tam zůstali reálně 5 holek prostě a jakože OK, bylo pozdě večer, víš co prostě. Povídali jsme si a jakože fakt povídali jsme si prostě normální hlasitosti, jakože já si dokážu přiznat, když prostě mluvím moc na hlas, nebo když pouštím hudbu moc na hlas. Já ne. Ale... Mě strašně lidi mrdají vždycky za to, že mluvím na hlas. Ale ve Frýdku mě to nikdo nikdy nedělá. Možná to je zase jenom ta pražská věc. No každopádně, kámo, já jsem prostě, jsme tam seděli, povídali jsme si a najednou někdo klepe na dveře, ale úplně jako agresivně. Tak Betty, prostě kamoška, šla otevřít a ona ní, prosím vás, jako stište se, my nemůžeme spát, nebo na vás zavoláme policii. Moje první interakce s něma ever. A jakože víš co, prostě jakože, not even fair enough, I was gonna say fair enough, but not even fair enough. Když máš problém, tak dojdeš, zaklepeš a jsi jako, dobrý večer, já vás nerada ruším, ale mohli byste se prosím stišit, já se snažím spát a mě to fakt ruší. Jo no. This is how you speak to people. A ne, že tvoje první věta bude, že na mě zavoláš policajty. A myslím si, že potom došel ještě jednou a zase s těma policajtama, tak to jsem ho myslím šla, nevím, jestli možná já nebo někdo ho jako do prdele. A potom od té doby si stěžovali pokaždé, když byl sebe menší hluk, ale jakože kámo, 7 večer, přibíjeli jsme prostě kámo hřebíky na stěnu. A je 7 večer, to není noční klid, ty nemáš s tím mít žádný problém, legálně, prostě tady není žádný problém. A oni prostě kámo... Zavolaj Benga. Ne, oni šli ťukat na dveře a mě bylo úplně jasné, že to jsou oni. A mě se prostě nechtělo scházet z toho mezonetu, my jsme to prostě klepali nahoře a já nepolezu dolů, vole, ze schodů se hádat s nějakým dementem. Kvůli tomu, že prostě vole, chápeš. Takže jsem to ignorovala a oni zazvonili třeba 6krát. Poté, co já jsem jako odignorovala, to já jsem tam furt naklepala úplně. A oni potom začali bouchat do topení. Tento trik. Tento panelákový trik. To mi udělali v Brně jenom jednou jedinkrát. Když ti zaťukali do topení? Jo, ale když tam byl Tadeáš. A jednou se stalo. Ale v tom bytě, ve kterém jsem jako bydlela v Praze, tak to byl byt jakoby od Lízy rodičů, že jo? Takže prostě tam byla Líza, která tam bydlela, reálně od 15 let tam bydlela v tom bytě. A jako nikdy mi nějak neříkala extra prostě o tom, že by tam byl jako nějaký prostě sousedí jako posraný nebo tak něco. A teď jakože že jo, se tam nastěhuju. Já jsem tam ten první měsíc, kámo, a je třeba 11 večer a teď prostě jako my zabydeli fakt prostě okna, kámo, do vnitrobloku a jakože celkem odlehlá část jakože na Smíchově a jakože to prostě jako fakt ticho tam bylo. A bylo třeba 11 a my jsme měli jako otevřené na ventilačku okna a povídáme si, kámo, něco a najednou tam byly prostě balkony tak, že tady byl jeden balkon, potom tady okna, že jo, takový ty od země nahoru a potom, že jo, tady jakoby další balkon a tady jakoby nad tím balkonem ty okna. No. Takže oni se postavili na svůj balkon, na nějaké křeslo, vzala smeták a začala nám jebat do toho velkého okna. Kámo, to kdyby si... praskla tady to okno, tak to je konec, jako, ale začala úplně mazec, smrdat, ne? A teď mi úplně, že jsme si mysleli, že jako by se
nevím, někdo spustil, vole, ze střechy, až nás nevykrás prostě, protože my jsme byli úplně nahoře, to patří a tam nebyla žádná střecha, takže já měla vždycky takovéhle, prostě, že někdo tady se spustil a teď prostě ty dveře jsou otevřené, až přijdu zabít, jako. A teď mi úplně stihneme a teď najednou slyšíme nějakého chlapa. Holky, sklapněte! A teď prostě, já nevím, jestli já mám pocit, že Líza mu to nějak, mu nějak šla odpovědět, že s kým mluvíš, nebo něco takového, něco prostě, že mu řekla a že jsme zavřeli ty okna a bylo to prostě jako, chápeš? Vyřešeno. Jo, a strašně prostě jakoby divný a od té doby jsme neměli rádi. Come here with her. Vy jak máte ocas mezi těma nohama? Pane bože. On úplně šejmoval Ariel, když ji potkal, že se s ním nechce mazlit. A ty? Tak snad má vědět svou hodnotu, ne? Ano, jakoby reálně. Jsem mu to řekla, že tak sorry, že moje kočka ví svoji hodnotu a nebude se mazlit s každým. Chápeš, co budeš šejmovat za to, že ti nenastaví kundičku, vole, ještě zná 3 minuty. Jako, víš co? Hej, já si rozbalím tady ty čokokokosky, protože já mám hroznou chuť, já jsem si včera ve večerce koupila tady takové ty čokokokosky. Čokokokosky. Ale prostě, kámo, mě moje máma, vždycky, když mi kupuje něco k narozeninám nebo k Vánocům nebo něco, tak mi udělá takový jakože balíček a vždycky mi tam dá nějaké zdravé sweets. Ona mi nikdy nemůže dát prostě mercy, nebo něco. Ona mi vždycky koupí nějaké takové ale kámo, this shit low-key slaps. Takže já jsem to viděla v té večerce a byla jsem jako bio choco kokosky. No to teda ano. Prostě mi nepronajme být nikdo jiný než rodiče kamošů. Vlastně. A zkoušela jsi vůbec jít třeba někde nějakou prohlídku? Jo, dvakrát jsem byla. Poprvé to bylo, když jsem měla bydlet s Adášem a on tam ani nedošel na tu prohlídku. I když jsem byla jako prosím, prosím, to je prohlídka na byt. Aspoň tam přijď. Čas. Ale přišel. A the way, že já jsem s ním měla hádku kvůli úplně té samé věci, že nechtěl jít na naši společnou prohlídku bytu a já jsem mu vysvětlovala, že jí máme domluvenou na 10.30 a musíme tam být přesně v 10.30 a on se prostě nechtěl zvednout z postele a já jsem se nasrala, třískla jsem mu dveřma doma a on doteďka se mě dělá tu hysterickou co se jako našla kvůli tomu, že jako bychom měli zpoždění. Ale kamo, to je zase o tom celém disrespektu prostě. Ano. Prostě 10.30 je prohlídka, ty tomu člověku chceš ukázat, že jsi ideální a zodpovědný nájemce, tak tam asi nedojdeš prostě pozdě, vole. Hlavně kor prostě my, jakože, chápeš, já jsem pokérovaná tlustá borka a ty jsi, vole, buzerant. Už tak na nás, jakoby ta society pohlíží trošku jinak, takže jim musíme ukázat, že jsme jakoby zodpovědní. Hej, prostě já úplně víš co, jakože nechci, aby někdo byl jako, můžete se o něm přestat bavit, už to fakt trapné, ale jako this shit left me traumatized. Jo, no. Jakože pro mě to byly 2 roky života, po boku někoho, kdo je úplně zlý hajzl. Takže jestli jako si vážně myslíš, že na to nikdy nepřijde řeč, tak se pleteš, protože jako trauma needs to be discussed. Eight. Mecho do prdele. Prosím, zůstaň. Láska. Ona je úplně takový skřítek. Koblížek. Ne, koblížek je Arinka. Ona je úplně skříteček. Ona je takový doby. Takový domácí skřítek prostě. Ne, ale not him calling me doby. This whole time. Hej a dost. Takže to potom začala říkat jeho matka o mně, že jako by mi říkala hej doby. To nemyslíš vážně? No myslím, bro. Já myslela jako, že to je running joke, ale asi očividně nebyl, co mrtky. Kámo, to je hrozný. Pročítala jsi ty příběhy nějak? Ne. Nebo vybíráš random? Já jsem se ještě ani nedostala. Lidi, běžte dát follow na Katnip podcast Instagram. Kamo, no, já jsem jenom se právě podívala na nějaké ty odpovědi. A teďka první věta tady. Kamo, what the fuck? Přítelkyni nenapadlo nic lepšího, než se vychcat na balkon? Což samozřejmě styklo k sousedům, kteří tam seděli. Ne, ne, mě se jednou na balkoně, kamo. To je další z mých příběhů, jo, takhle, co mě úplně třeba nasralo. A jako připomnělo mi to tohle. Ale já jsem prostě, víš jak jsou na balkonech občas takové ty dřevěné prkna? No. Mezi které ti pořád něco padá. A pak to nemůžeš vyndat. Uh-huh. Fakt nemkrý.
vymyslel tady ty podlahy jakoby na balkoně, ale děkuju moc. Ale já jsem takhle seděla jednou s Elzou na balkoně a udělám si prostě ten půl litr toho kafíčka, že? A teď ho položím vedle té její nožičky prostě takhle. Ona ještě si pamatuju, ona měla takhle ten Adidas prostě slide, vole. A teď já to prostě vyliju, ten půl litr kafe, týpka v té botě prostě tu kávu, úplně přesně takhle, víš, na tu nohu úplně. Týpka dostala prostě litrem kafe po noze. Ale teď já jsem to neměla jak utřít. Protože to steklo, že jo, pod ty, pod to dřevo a já prostě to nemůžeš vzít, vole, jako to jsem měla začít tam, vole, odmontovávat na stavbě, jako ty dřeva. Ne, já jsem neměla co dělat, takže já jsem prostě musela se dívat, jak ta káva moje, kterou jsem si udělala, na kterou jsem se těšila, kape dolů prostě na, ty, na tu, jakoby, na to zábradlí těm sousedům a teď jsem byla jako, no tak co, jsem slušná holka, musím, jakoby, tam jít. No tak prostě, víš co, přišla jsem tam, kámo, otevře mi dveře týpek prostě, kámo, bez trika, v trenkách, skoro mi nerozuměl a já byla jako, já se hrozně omlouvám, jako já jsem tam vylela kávu nahoře jsem vylela kávu, já bydím o patro výš, jako já jsem vylela kávu a jako vám to kapí jako na balkon. On vůbec nevěděl, co říkám, kámo. Najednou za ním se začaly nořit všechny jeho děti prostě takhle postupně. Takhle, když se prostě podívala. A teď já jsem byla víc, čím dál tím víc nervózní, protože tam prostě byla nějaký lidi se na mě koukat. A pak jsme to teda nějak dořešili, tak víš co, oni to šli jakože utří, tak to jako utřili. Kámo, v noci pršelo a já se ráno probudím a tam prostě ten flek znova, že jo? Protože ta káva, co jakoby ustekla znovu dolů. Na to napršelo a prostě znova. Takže týpek si podle mě myslím, že se tam šla vejít znovu. Jako, ale po druhé jsem tam nešla, protože to už bylo utrpení. No whatever, ale tak teď bych chtěla vědět. No jako kámo, já jsem si jenom přečetla tu zprávu a já si myslela, že tohle bude jako o tom, kdy ti sousedi jsou ty villains, ne kdy ty seš ten villain, protože proč křiješ někomu na balkon. Tak počkej, to chci dočíst. Tak jedem. Přítelkyni nenapadlo nic lepšího, než se vychcet na balkon, což samozřejmě steklo k sousedům, kteří tam seděli. Nasoptěná sousedka buší na dveře, že co vyvádíme. Story pro ní. Zalívali jsme kytky. Chcankama? Lidi, já se omlouvám za přítmí, ale čekali jsme, až tady bude chládeček, protože je venku 32 stupňů. A chládeček je večer. Mohli bychom si vzít softbox? Jo. Ale nemáme. Musíme koupit teprve. Hej, mě je reálně dobré, Kubro. Proč? Já, ježišmarja, no tak já jsem tady přečetla, kámo, úplně příběh, jakože typka asi, že furt bydlí s rodičema v paneláku, ale že se jim tam jako v těch bytech vedle nich jako vystřídalo mega moc lidí a že tam měli rodinu, která vařila drogy a tak a že po sobě házeli talíře a kámo, je, protože já jsem zažila to samý reálně, bro. A mě, hej, ne. Třeba, dívej, jo, nad náma bydlí rodina s dětmi, které užívají drogy a podobné věci. V bytě mají 5letou holčičku, která se jim bojí cokoliv říct, protože jim mlátí a nadávají do k***a a tak dále. A teď to poslední, no, že nějaký chlap, že tam mlátí svoji ženu, která od něj utekla. Doslova rozmrdal dveře na hlavní chodbě. Teď bydlí sám. No, prostě the way, že crazy. Tohle je, kámo, to, v čem jsem vyrostla já. Kámo, ale listen, my o dvě patra pod náma, jako v Břeclavi, kde bydlíme, tak tam je nějaký úplně mega agresivní soused, který tam jakoby většinou nebývá, ale když se vrátí, tak to ví celý barák, protože on se ožere a začne dávat manželce, dětskám, což tam prostě tříská věc, může se otřást celý barák. A kámo, já, když jsem byla malá, tak to si nepamatuju já jakoby, ale týpek v patře nad náma se zkoušel prostě oběsit jakoby na schodišti, přímo nad náma prostě. Ale nevím, jestli se oběsil, jestli mu to povedlo. No ale kámo, vedle nás prostě ve frýdku v paneláku bydlela týpka, která, o kterým jsme si mysleli, že má prostě dvě děcka. A ona měla třeba, nevím, 8 mám pocit, a že zbytek těch dětí bylo jako nějak po dětských domovech a tak. A teď ona tam jako každý den reálně se tam chlastala úplně extrémně, jakože s rodinou a tak. A prostě tam měla, víš co, 4letou holčičku a to je přesně, kámo, jak jsem to četla, mě bylo z toho tak zle. Protože to prostě, kápeš, vole, já v tom vyrůstala, že vole, poslouchat každý večer, vole, malý děcko, jak řve, maminko, nebí ho. A takový věci, kámo, jakože prostě prosím nechte se, vole, a takové úplně crazy ass věci, prostě úplně psycho. Oni potom jí, vole, ty děti sebrali obě dvě, že jo, sociálka, protože nevím, na tebe volá, kámo, každý, nevím, prostě každý týden minimálně dvakrát někdo policajty, tak prostě se nedív, že ti vezmou děcka. Na co mít softbox, když můžeš mít lampu, za každý, co rozbiju. No, takže teď, když jsme se dostali k tomu, že náš panelák byl celkem crazy, tak jsem si vzpomněla ještě na to, že v našem paneláku bydlel pedofil. Nah, cause
We have a pedophile in Břeclav, famous on TikTok. Girl, everybody has a pedophile. They be so common these days. Ale prostě v tom paneláku, kde já bydlím teď ve Frýdku, tak tam kdysi bydlá moje teta předtím, než umřela. Tak, tak dobře ti bliká celkem ten vape. Neblikal? Aha, tak jsem ti chtěla nachytat. Jenom tweakuješ. Já tweakuju, no. To je jedno. V tom paneláku, kde my teď bydlíme ve Frýdku, tak prostě předtím bydla moje teta, než jakoby umřela, tak prostě předtím na nás jako přepsala ten byt, volá, ať má kde bydlet, protože je queen. A už jakoby, když tam bydla moje teta, tak tam bydlel tady ten starý chlap, divnej. A ona jakoby jednou jela výtahem a on tam po ní nějak jako... Ne. Žijí, jako ona po ní vyjel prostě, jako vášnivě. Což bylo fakt zvláštní. Ale... Potom, že moje teta umřela, my se tam nastěhovali, whatever. A on začal jít po tvojí mámě, nebo co? Po tobě. On přišel za mojí mámou, když jsem byla ve čtvrté třídě a byl jako, ty vaší dceři už rostou prsa. A moje máma se nedívala a byla jako, no úplně psycho, jako fakt jsem se cítila mega komfortně právě, superově jsem se cítila. A tady tenhle týpek, třeba 3 roky potom, nebo 4 roky potom, možná 5, nějakou dobu, to je jedno, tak jakoby umřel. A tím způsobem, že seděl doma v křesle, umřel, byl tam třeba 3 dny. A ty 3 dny jsem se já budila každý den ve 2 ráno s tím, že moje kočka stála mezi dveřma a dívala se přímo na mě, kámo. A jsem se vždycky probudila. A já jsem tehdy spala se světlem, protože jsem se bála a jsem se vždycky probudila a opět jsem viděla tu kočku, jak prostě na mě čumí. Ve 2 vždycky. Takhle stojí a čumí. Ne, kámo, protože já... A pak já... ho našli a tu noc, kdy ho našli, tak už to neudělala. Fuj, kámo, protože kámo, já vždycky, když vidím kočku dívat se někam do prdele, tak mě to tak strašně Ariel vyvede. Ariel v tom starém bytě. Kámo. Ona k jakékoliv místnosti seděla, tak se vždycky dívala na chodbu prostě. Poškrapkáme na bříšku. No kámo, ona furt takhle čumí někam do prdele, ale ve všech bytech, tady naštěstí ještě nikam do prdele nečumí. A hlavně od té doby, co tady bydlím, tady mám chlapa, takže se jakoby nebojím. Ale... Už se na ní dívá, ale znova. Ale kámo, vždycky, když jsem viděla Ariel někam čumět, tak já jsem vždycky byla jako Ari! Ari! Stop! A úplně jsem se snažila jako odvrátit její pozornost, ale kámo, když jako ona třeba jako se vyloženě fakt na něco zadívala a ani neobracela uši, že mě jako nevnímala prostě a byla mě, kámo. Já když jsem byla malá, tak jsem se bála prostě chodit přes chodbu a říká se, že když jsou jakoby děti ještě prostě malé, tak mají jakoby to vidění do prostě toho jiného světa a prostě jakoby jsou náchylnější na ty jakoby prostě duchy a duše a blablabla. A já jsem prostě mamce říkala, že nechci chodit přes tu chodbu, protože tam je ten pán. Jaký pán? Jaký pán? A prostě jsem se celý život bála tam prostě chodit a my přesně na chodbě máme zrcadlo. A moje máma to vždycky odůvodňuje tak, že to zrcadlo je ten portál. A tou chodí ta duše, kterou jsem tam viděla. No ale ty si můžeš zamknout ty zrcadla. Ok, if well, she did not teach me. She did not teach me that. Každopádně, kámo, já jsem tam byla minulý rok, nebo možná 2 roky zpátky. A byla jsem, kámo, prostě v pokoji. A já vždycky, když jsem byla malá a bála jsem se jít přes tu chodbu, a bála jsem se v noci, jak chtěla jsem jít za mamkou, tak jsem si vždycky stoupla mezi dveře před tu chodbu, jako by z mého pokoje do dveří, a volala jsem prostě, mami, mami, chápeš? A ona pro mě vždycky přišla. A teďka, kámo, ona úplně... Já jsem tam spala třeba před 2 rokama a měla jsem rožle jakoby na chodbě a teď jsem se podívala z mého pokoje a z mého pokoje vidíš přímo do koupelny. Já jsem kámo mega viděla siluetu prostě, vole, jako v koupelně prostě a jakoby máme můj pokoj, chodbička, koupelna, zrcadlo. Takže kámo, it would make so much sense, že by něco v té koupelně bylo, bo tam je hned to zrcadlo, ten portál, chápeš? A já jsem tam mega viděla tu siluetu a úplně jsem se zesrala a stála jsem mezi těma dveřma, jak paralyzovaná a volám, vole, ve 20 letech na mamku, mami, mami. A od té doby jsem tam nespala v pokoji sama. A vždycky chodím spát k mámě do postele, protože yes, I'll be so fucking scared of that fucking portal. Takže kámo, ale já to mám, mě od malička mamka prostě říká, že zrcadla jsou prostě portály a že prostě, když třeba náhodou jako astrálně cestuješ, tak jakoby když prostě tvoje tělo jakoby opustí duši no, jasný, a díváš jasný. Se na sebe z vrchu, tak jakoby tam nemá být zrcadlo, aby se jakoby nelekla ta duše sama sebe v tom zrcadle. Takže kámo, when I tell you,
že já jsem jako malá si vždycky zakrývala prostě zrcadlo, protože mě mamka do toho úplně vypsychovala. A teďka vždycky, když jakoby jsem v nějakém bytě, tak vždycky se snažím jakoby nemít zrcadlo naproti postele, abych náhodou se moje duše nelekla, když bude astrálně cestovat. Bitch, I'm not aware of me ever astrálně cestovat. Jo, jakože vážně si nemyslím, že astrálně cestuju, ale jenom z toho důvodu, to prostě nedělám. A měla jsem naproti postele teďka v tom předchozím bytě jakoby stoleček, který měl zrcadlo. Chamo, I was so scared every single time, just looking in that mirror for no reason. Já jsem podle mě kámo fakt jako nějak narušená, actually, jakože... Jakože jsi médium? Protože moje ne, mama... Ne, jako mentálně, aha, jakože... No to si, no. No, ale jakoby. Nevím, ale strašně často jsem cítila jakože věci. A doteď to třeba jako, doteď cítím třeba, že na každý Vánoce kámo samé děda, mega. Protože prostě kámo vždycky... se mnou se... Oh, hell no. Poslouchej, já jsem prostě, můj děda byl mega takový člověk, který kámo přišel, viděl 4 lístek, sebral a měl jich 60 v peněžnice. No. Byl prostě kámo, on kamkoliv přišel, tak našel 4 lístek prostě. A já jsem nikdy prostě nenašla ani jeden, nikdy prostě, celý svůj život. A najednou, když mi bylo třeba 15, tak jsem byla u Elzy na vesnici, kámo. A pamatuju si, že to bylo nějak den předtím, než měl mít můj děda, kámo, svátek, myslím, nebo nějakou, nebo narosky on má v zimě, tak to bylo svátek asi. A úplně jsem věděla, že jakoby, jsem si to říkala v hlavě, že jako jo, on má zítra jako svátek prostě, jo, můj děda má zítra svátek a teď jdeme kámo se psem a já najdu 4 lístek, ne. A jsem jako, tyjo, díky dědo, ha, a ještě jakože, víš co, že máš zítra svátek, vole, mi to posíláš, brácho, mi se zdá sen, píčo, fuj. Jak jdu, kámo, po frýtku, po ulici a teď ho vidím naproti mě, jak jde a on vždycky chodil, prostě, že měl kámo oblek úplně celý, vole, no úplně, že, a já brečím. Měl úplně kámo klobouk, víš co, opět měl takhle tu, no prostě měl takhle tu hůlku a já jsem se rozeběhla prostě za ním a byla jsem jako, co tady děláš? A on byl jako, no a kam jinam mám přijít za tebou, bro. To je crazy. A druhý den se probudím a on má svátek prostě. A od té doby jsem našla, kámo, měla jsem třeba takový období třeba půl roku. A jsem našla třeba 4 lístky, prostě fakt úplně ranec. A od té doby ani jeden. To je crazy. Úplně crazy, takže já čekám na to, až zase najdu kámo jakých 4 lístek. Insane. To je crazy, kámo. Mě hrozně zajímá, jak to bude, až umřeme prostě. Mě hrozně zajímá, jak to bude, až to budeš stříhat tady tu epizodu. Ne, ale kámo, jakože já jsem, když jsem byla malá, tak jsem se hrozně bála smrti, jakože to byl můj úplně worst fear, že prostě jakoby, že prostě umřem, ale jakoby logicky všichni umřem. A nevím, čím jsem starší, tím víc mě to jako zajímá, protože já vážně chci vidět, co se prostě stane, až umřem, jakože, co se stane, chápeš, jak to, jako já to chci vědět, já to prostě chci vědět, jako vystoupí moje duše z toho těla a budu potom putovat do nebe a budu se moc dívat na lidi dolů, nebo budu moct jim normálně jít do baráku, je to nějaká úplně jakože jiná dimenze, nebo vážně sedíme na obláčku. Jakože chápeš, jakože jak ten posmrtný život prostě vypadá, protože kámo, já věřím posmrtnému životu, obviously, jinak bych nevěřila jakoby asi na duchy a tady tyhle ty věci, ale prostě nevěřím tomu, že umřeš a, když... a už neexistuješ, prostě tvoje duše prostě podle mě dál existuje a prostě mě hrozně zajímá jako how does that work, ale prostě ty to nebudeš vědět, dokud to nezažiješ, to je úplně ten mazec, ano. Když máš sen, tak... Umřeš ve snu a probudíš se, protože tvůj mozek neví, co je potom. Chápeš? Ty se automaticky probudíš. To je a kámo, a když už jsem od někoho, a vždycky, když tohle někomu řeknu, tak ten člověk je jako, hej jo, to je mega pravda. A pokaždé, když ten člověk mi řekne, že ne, já jsem umřel ve snu, tak to potom bylo nějaké úplně mazec, peklo, prostě zažil úplně, nebo že měl třeba pankovou paralýzu. Pankovou. Strouhanka panko. A dost. Tak to je dobrý díl o stěhování. Jo, tak přečteme si ještě nějaké příběhy tak o stěhování a obydlení. Nejvíc crazy byl stalking koho si z domu. V noci ta osoba divně hýkala. Dodnes nevím, kdo to byl. Neslo se to tak divně po celém domě. Každopádně. Ale to nejde slyšet, ani když mrdáte ve sprše, takže v klidu. To vůbec nejde slyšet. Já vím. Crazy. And I'm so glad. A já vždycky, když se sprchuju, tak si říkám, hej, co kdyby tady někdo přišel mě jako zabít? Tak ty to neslyšíš, že jo? Že
Že to je jako fakt být na vraždu úplně. Hej. Ano, sorry. Don't give ideas. Jo no, to je pravda. Každopádně psal mi nehezký anonymy o tom, že příliš hlasitě pouštím vodu. Jak můžeš jako příliš hlasitě pouštět vodu? Ne, jo, asi na plné pecky. Nevím, jak jsem jí měla pouštět potichu. No, exactly. A taky, že mě zmlátí tyčí. Co? Say. Na dveře mi kydal kečup. Oh, no, to vytahoval mi dopisy ze schránky. V noci chodil kolem mých dveří a vyhazoval mi pojistky. Moje kočky stály za dveřma a vrčely. Ty kočky. Prostě ty kočky ví. Ve finále to zakončil tím, že mi dal na komín cihlu a výpary z kotle mi šly do bytu. Ten měl naštěstí pojistku a vypnul se a pak jsem už táhla dopryč. Je to spousta let a doufám, že už je ten zmrt v blázinci, ale jakože on se jí pokusil zabít. Ten kotel, kdyby neměl pojistku, jakože kdyby se to stalo, nevím, kamo, několik let předtím, tak nemá pojistku. Hej! Nah, that shit crazy. Hej, hej. Kamo, to je attempted murder. Ne, kamo, co to bylo kdysi dávno, jak bylo taková ta kauza, jak prostě byl, že to bylo úplně ve zprávách, že úplně masivně vyhořel ten panelák, prostě, že nějaký týpek poušel plyn a opět to tam vybuchlo. Nějaký, jak jsem měl to město na město. K. Město. Něco na Klášterec. Ne. Kroměříž. Karlovy Vary. Něco, ale ti lidi budou vědět, protože oni vždycky ví všechno, vole, líp než mi. Ale týpek prostě u nás v paneláku furt prostě zapínal plyn a pak prostě vyřvával, že prostě já tady odpálím, jak v a pak řekl jako jméno toho města, že jako tady odpálím, že to jsem to měl řvát tady nahlas, jako zopna, tady to nejde se, že to je ten byt na tu vraždu. Jo, to je pravda, tak super. Takže kdyby tady prostě hořelo, my jsme řvali hoří, tak taky nikdo neví. No ale prostě týpek tam řval, že nás jako od to. Takže já jsem prostě kam, a to by mě bylo třeba 8, nevím. Kámo. Ale vždycky prostě dojeli kámo ty hasičské auta k nám pod barák. My jsme, víš co, úplně, vole, jsem si zbalila do toho baťušku, prostě to oblečení, ty plišáčky prostě. A dost. Dali jsme tu kočku do té přepravky, prostě spolehnou těch dveří, že jako, vole, prostě jsme přišli o domov prostě a tam nějaký šulin prostě třetím patře, že dneska si všichni lidi, dneska hoříme. Kámo, to je hrozné, že ta kočka je v té přepravce. Jo, bobek. Já to vím, bro, víš to taky, že cihly, co mám, dávají tlaky. Musím se už přestěhovat z města, ale stejně budou platit. Kokain armadíka, číka. Public affection a telecom kiss. Důkaz o tom, že mám chlapa. Já jsem jak Gypsy Rose. No, honey. My man wouldn't touch you with a 10-foot pole. Oh, honey, I am so not threatened by you. Yo. My man wouldn't touch you with a 10-foot pole. You're just mad because I have a Chad. And last time I checked, you don't have you a man. You don't have a man. Já to umím naspomit. To jsem já. Já bych pro ní zemřela. Ne, to ne. Did you steal my vape? To je takový vychcený hajzl. Jo, protože já jsem se taky chtěla potáhnout. You know what I said? I don't know if I said this to you or to someone else. But when Tadash started saying that I steal stuff from her, he was like, every time she went to her apartment, she put something in her pocket and she was stealing. And then I told someone, I the pickpocket, everybody was talking about. Attention. No, the way, že já jsem fakt prostě přemýšlela. I was thinking so hard about if like, you really stole something. No, I definitely stole a vape or like a papita. But then I was sitting down and I was thinking so hard. I was like, what is the size that I could fit into my pocket and I would like enough to steal from someone and would actually be a valuable object thing, yeah, to like mention as like this person is a thief. Could not think of a single thing. Come give it back though. Come give me the vape, please. Proč? Já jsem si prakrkla do mikrofonu. Aha. Ty jsi to na ní nevšimla, tak dobře. Já jsem tak strašně zvykla od toho, že on mi srál do ksichtu. Ne, can we just talk about that, protože the way, že já jsem to řekla v podcastu Svek a oni mi to nevěřili, že to dáš nám jako prděl do ksichtu. Ale kámo, já bych ležela na gauči, on by ležel vedle mě, takhle by měl nohy. U mojí hlavy, já bych ležela tam. A on by si usral a ještě by prostě nastavil tu prdel schválně, aby si mi usral přímo tím směrem, kde je moje hlava. A já jsem, hej, kam, fuj.
Já bych to neudělala někomu, už jenom z toho, že bych se bála, že ten člověk jakoby se zvedne, odejde a už nikdy na mě nepomůže, protože to je jako fakt trapný, to je fakt trapný, to je fakt jakože hodně trapný. Jo, kamo. A já jsem se mu to snažila vysvětlit reálně v tom podcastu, že jo, jak jsme to měli na tom Hero Hero, jenom prostě u toho u Kluběnkovic, vole. Jak prostě mi reálně přijde jako nechutný člověk, jakože fakt nechutný, jakože bakterie, prostě type shit, jakože prostě fakt jakože not sanitary, not clean type shit, prostě fakt nechutný člověk. A on byl jako, ne, ale ty to nechápeš. A já byl jako, ne, ty to nechápeš, mě je z tebe nablítí, ty to nechápeš. Proč by si chtěla, aby si to o tobě lidi mysleli? Chápeš? On, to je hrozné, ty mu prostě si přišla a řekla jsi mu, jak se cítíš, vole? Nebo jakoby nějaký fakt reálný? A on ti prostě řekl, že to je naopak. Ale ne, kámo, ty nejsi ten, kdo určuje, jak já se cítím. To učuju já, babe. Já říkám, jestli já si myslím, že jsi nechutnej nebo ne. Neukončíme to už. Jo. Jakože klidně lidi uděláme, upřímně abych udělala další epizodu jako pokračování té epizody o stěhování, ale prostě bych tam dala to, že si budeme číst ty příběhy a stejně se rozkecáme o úplně čemkoliv, stejně jako teď. Jo. A prostě to uděláme na dva parts. Ale ne dneska, protože už se nám nechce. No dneska ne, zítra, teď stejně jdu zítra až. Tak jo. Tak jo. Tak se uvidíme příští týden u podcastu Catnip. Pa pa. Ahoj. A teď tam je co smrdí, ne? Alíza úplně. Co to tady smrdí takhle? To smrdí úplně jak mrtky. Nebo něco takového úplně fakt, ale jakože jako fakt vulgární věta, jakože ne, no. Že tyjo, to smrdí, no. Ale fakt prostě to jako fakt popsala, jak se cítila v ten moment. My se podíváme z toho okna a oni dole pod náma na tom balkoně grillujou. A já jsem se tak strašně bála, že kámo, já jsem třeba večer měla otevřené jakoby okno na ventilačku a chtěla jsem si jej prostě jakoby zavřít a já jsem, kámo, se úplně bála jenom natáhnout tu ruku k tomu oknu, bo jsem se prostě bála, že třeba někdo stojí na zahrádce. A jo! Ježiš, jo. Já dost! Kámo! Přestaň! Kámo, fuj, je úplně mraz po zádech. Já tady tohle vždycky, Ježíš Maria, mě se dělá ve frýtku, se mi to děje, kámo. Co si myslíš, že s takým pérem budeš jako dávat facku? Ty ho ani nemůžeš chytit, bo. A ona podle mě ty facky zase dostala, jako. To já dostávám u každý večer, right? Další gepero facky a vinaj. Oni jsou prostě tak zvyklí na to, že ty holky jim prostě tu kundu rovnou ukážou, že prostě nám to fakt nevěří. To je fakt mad.